Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Plujeme proti, v němž se budeme dnes věnovat některým analýzám z protiproudu a ještě také dalším zprávám, které jsme nestihli probrat v rámci Letem světem internetem. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Začneme na protiproudu Parlamentních listů, kde včera vyšel článek s titulkem Šance na záchranu střední Evropy. Orbán bojuje i za nás. Soros teď tahá za kratší konec. Západ ztratil svoji přitažlivost. Zvládne se alespoň inspirovat? V Trumpovi je stále naděje. Po krůčcích ke svobodě. Petr Akopov cituje odvážné výroky maďarského premiéra na adresu Evropské unie a vyzdvihuje jeho pevný konzervativní postoj a vytříbený názor na současné rozkladné působení liberálních politických elit. Západ ztratil svou přitažlivost. Ve svých útocích se liberálové zaměřují právě na to, co je pro nás nejdůležitější, na základní kámen politického řádu, o který usilujeme, na základní hodnoty jako národ, rodina a náboženská tradice. Byla nám vnucena doktrína, že demokracie může být pouze liberální. Liberální demokracie může přinést chaos a kolaps, víc škody než užitku. To je jeden z důvodů, proč fandíme dalšímu vítězství Donalda Trumpa. Kdo si dovolil říkat taková slova? Kdo má tu drzost vystupovat zároveň proti v uvozovkách posvátné liberální demokracii a za Trumpa? Známý nepřítel světového liberalismu Putin, který všechny zabíjí novičokem a podkopává Západ zevnitř? Fanatičtí teroristé íránských ajatoláhů či ďábelští čínští komunisté, kteří nakazili svým virem celý svět? Ti to asi nebudou, ti by veřejně nefandili Trumpovi, ačkoliv Peking i Teherán by jistě souhlasili s následujícími výroky. Bitva mezi globální elitou a národním odporem ještě neskončila. Občané evropských zemí si brzy uvědomí, že současné evropské instituce neslouží jim, ale zájmům George Soroše a jemu podobných. Cíle světové sítě sorošovského typu s neomezenými finančními a lidskými zdroji jsou jasné. Vytvářet otevřené společnosti smíšeného etnického původu urychlením migrace, demontovat procesy rozhodování na národní úrovni a předat je globální elitě. Toliko o globálních procesech a nyní o výchově budoucích generací. Školy musí chránit ideály a hodnoty rodiny a také držet nezletilé dál od genderové ideologie a duhové propagandy. Liberálové v tom vidí v lepším případě středověkou zaostalost a v horším případě klerikalismus s fašismem. Kdo je ten statečný muž? Předseda vlády jedné ze středoevropských zemí, Viktor Orbán, řídí Maďarsko už 10 let, předtím na přelomu století předsedal vládě 4 roky a je v Evropské unii považován za rebela a diktátora. Podtitulek: Konzervativní vůdce. Ale to, co napsal ve svém článku publikovaném v pondělním vydání Maďar Nemcet, je silné i na něho. Orbán vystupuje nejen jako obránce národního státu a kritik šílených liberálů v globálním měřítku, ale také jako vůdce křesťansko-demokratického směru v Evropě a dokonce i na celém Západě. Vyjadřuje se přesně a otevřeně způsobem, jaký evropští lídři již dlouho neznají. Jedinou šancí pro křesťanskou demokracii je nástup do otevřeného intelektuálního a politického boje.
přestat se vytáčet a chovat jako tupci, kteří nevidí nebo nechápou, co se děje. Artikulovat a obhajovat 4 teze, které mohou změnit celou evropskou politiku. Naše základní národní a křesťanské principy nejsou liberální. Vznikly před liberalismem. Příčí se liberalismu? Liberalismus je dnes potírá. Orbán soustavně hájí národní identitu Maďarů, národa, který přišel do Evropy jako poslední, včetně jejich katolicismu. V tomto případě však apeluje nejen na své krajany, ale na Evropany obecně. A v první řadě samozřejmě na bývalé spoluobčany v socialistickém táboře. Orbán obecně váží komunismus a liberalismus jako ideologii, která je Maďarům cizí. Západ ztratil v očích střední Evropy přitažlivost a způsob, jakým si organizujeme svůj život, mu není příliš po chuti. V nadcházejících letech musíme zachovat jednotu Evropy a zároveň si přiznat, že u současných historických trendů není šance na změnu. Oni nám nemohou vnutit svou vůli a my je nemůžeme odvrátit od jejich současné intelektuální a politické cesty. Země střední Evropy si zvolily jinou budoucnost, bez imigrace a migrace. Navzdory Bruselu, který chce jít přesně opačným směrem, k takzvaným klimatickým cílům dovedeným ad absurdum, k socialistické Evropě, ke společnému daňovému systému, k multikulturní společnosti. Podtitulek: Evropská rozpolcenost. Čili mluví se tu o dvou Evropách, které je nutné nějak udržet v rámci jedné Evropské unie. Není tu šance na to, aby se z východoevropanů stali obyvatelé sjednocené Evropy, kteří zapomněli na svůj původ, ale stále existuje šance na konzervativní, respektive národně tradicionalistickou odezvu v západní Evropě. Jinými slovy, na vítězství politiků typu Marine Le Penové ve všech klíčových státech staré Evropy. Jinými slovy, na radikální obnovu vládnoucích národních elit. Pochopitelně, panevropské elity vytvořené Atlantisty a nejde pouze o bruselskou byrokracii, ale o politické kádry, které byly nejprve naverbovány z úrovně národních států na celoevropskou úroveň a poté poslány zpět do svých zemí, budou antiliberálnímu převratu všemožným způsobem bránit. Přitom obranný proces proti v uvozovkách povstání národů budou organizovat a koordinovat globalistické struktury a tentýž v uvozovkách kolektivní Soros, po němž se maďarský premiér tak vozil. Orbán se už dávno nebojí postavit proti liberálnímu globálnímu projektu ani pranýřovat Soroše, nejslavnějšího maďarského rodáka na světě. A 90-letý miliardář na to reaguje jednak slovy, že Orbán je mafián a diktátor, jednak tím, že v každém směru napomáhá opozičním maďarským liberálům. Pokud se s nimi ale Orbán na národní úrovni úspěšně vyrovná, pak mu v rámci EU a NATO nastanou těžké časy. Proto pro něho bylo tak důležité vítězství Trumpa v roce 2016, jeho ideologického spojence v boji proti liberálnímu globalismu a nyní už i proti Sorosovi. Podtitulek: Za skutečnou svobodu. Evropská unie samozřejmě nadále vyvíjí na Budapešť tlak, ale nyní přinejmenším americké vládní struktury Maďarům tak vehementně nekroutí ruce. Evropský tisk zaznamenal Orbánova slova o podpoře Trumpa, první takové prohlášení evropského vůdce. Mimo jiné deník Times, který ovšem neocitoval celé jeho vyjádření. Liberálové soudí, že každá země by měla být donucena přijmout liberální formu vlády. Naproti tomu křesťanští demokraté takovou formu zahraniční politiky odmítají, protože podle jejich názoru společnosti drží pohromadě a udržují mír různými způsoby.
A jak nedávno prokázalo arabské jaro, liberální demokracie může vyvolat chaos a kolaps a přinést víc škody než užitku. A to je jeden z důvodů, proč fandíme Donaldu Trumpovi, aby získal další vítězství, protože jsme velmi dobře obeznámeni se zahraniční politikou demokratických administrativ USA, politikou, která je postavena na morálním imperialismu. Zkusili jsme si to, i když pod tlakem, nelíbilo se nám to a nehodláme v tom pokračovat. Maďarsko skutečně předvádí divy v odporu vůči vnějšímu tlaku a není to zásluha pouze Orbána, ale také většiny maďarské společnosti, která ho podporuje a dobře chápe důležitost zachování národní identity. Ale nyní je v uvozovkách morální imperialismus uplatňován proti samotným státům a Orbán samozřejmě chce, aby Trump ustál barevnou revoluci, která se rozhořela v USA. Pokud Trump vydrží a zvítězí, evropští křesťané, konzervativci, tradicionalisté, kteří by se mohli nazývat křesťanskými demokraty, pokud by tento termín nebyl zdiskreditován jeho současnými nositeli, jako je německá CDU, budou mnohem snáze odolávat jak liberální diktatuře, tak morálnímu imperialismu. Proto si opravdu nezávislí evropští politici přejí, aby Trump zvítězil, tak řečeno, za naši i vaši svobodu. K tomu jenom dodám, že Viktor Orbán hovoří a vystupuje tak, jak hovoří a vystupuje mimo jiné také proto, že je mu to umožněno, že je mu to dovoleno. Proč asi byli pro tuto roli vybráni Maďaři nebo Maďarsko a ne třeba Češi, Česká republika nebo Slováci? Protože jsme daleko nebezpečnější, protože nemáme žádné mocenské či dokonce velmocenské choutky, a není možné tím pádem námi v tomto směru tolik manipulovat. Samozřejmě Viktorovi Orbánovi fandíme, ale je potřeba se na to dívat střízlivě. Není to jenom tím, že on je tak dobrý, je to prostě tím, že on je podporován a že on byl vybrán za mluvčího, za toho, kdo ozvučuje tyto myšlenky. Ale jinak v rámci V4 a potom dále Mezimoří alias Trojmoří bychom měli se zbavit jha Evropské unie. Ovšem otázkou je, čemu má projekt Mezimoří či Trojmoří sloužit. Zase je to projekt, který je a priori namířen proti Rusku a rozhodně není nikterak prolidský, je jenom o trochu méně drastický než evropský islámský chalífát, protože tady by nemělo docházet k vytváření hned od samého počátku, k vytváření nových národů a k masové migraci. Každopádně pro přechodné období to pro nás jistě bude výhra, až se Evropská unie začne rozpadat a my se vyčleníme, jak doufáme. Doufáme stále, že to tak bude v rámci V4, ale projekt Trojmoří by pro nás žádnou výhrou nebyl. Obávám se, že náš národ i Slováci, že by se postupně v tom projektu také utopili, protože cílem je zničit především slovanské národy. Tak tomu bylo vždy a není to jinak ani teď. Ale budeme pokračovat ještě. Viktor Orbán řádil a z hlavních zpráv dnes jsme se dozvěděli. Von der Leyenová Jourová má mou plnou důvěru. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová v úterý vyhlásila, že má plnou důvěru v podpředsedníčku, takže v podpředsedkyni svého kabinetu, českou eurokomisařku Věru Jourovou. Uvedla to mluvčí Evropské komise Dana Špinantová v době videokonference s novináři.
Reagovala tak na žádost maďarského premiéra Viktora Orbána, aby šéfka exekutivy EU odvolala Jourovou pro její vyjádření, která podle něj urazily Maďary. Orbán zaslal v úterý dopis von der Leyenové, ve kterém oznámil, že pozastavuje spolupráci s podpředsedkyní EK pro hodnoty a transparentnost Věrou Jourovou a zároveň požádal o její okamžité odvolání kvůli rozhovoru pro německý týdeník Der Spiegel. Rozhovor byl zveřejněn 25. září a Jourová v něm mimo jiné uvedla, že Orbán v Maďarsku buduje nemocnou nebo tedy chorou demokracii. Mluvčí Evropské komise potvrdila, že von der Leyenová Orbánův dopis dostala. Naše obavy, pokud jde o situaci v oblasti právního státu v Maďarsku, jsou dobře známy. Tlumočila Špinantová postoj Eurokomise vůči dění v Maďarsku. Mluvčí zároveň připomněla, že Jourová ve středu po zasedání kolegia komisařů předloží zprávu o stavu právního státu v členských státech Evropské unie. Takže by paní Jourové už začínala zvonit hrana a s ní i celé Evropské komisi potažmo unii? Uvidíme, ale rozhodně to není náhodný počin. Pan Orbán a jistě tak činí po dohodě a v souladu s ostatními členskými státy V4 to celé s Věrou Jourovou nerozvířil určitě jen tak pro nic za nic. Další výbušná zpráva opět z hlavních zpráv z dneška. Ázerbajdžán napadl Arménii s použitím vojenské techniky ze Slovenska, dodané pomocí falešné licence Miroslava Lajčáka. S tímto titulkem se v Bratislavě konala tisková konference o válce, o které běžný našinec nemá odkud a proč vědět to podstatné. Z drtivé většiny médií dostane jen občasné, sterilní a nic neříkající informace o tom, že kdesi se bojuje a jsou tam oběti. Kdyby našinec věděl, o co ve skutečnosti jde, možná by se v něm zdvihl adrenalin. V pondělí se v bratislavském hotelu Crown Plaza konala nezvyklá tisková konference. Svolal ji prezident Fóra arménských asociací Evropy a koprezident panevropského centra politicko-ekonomických analýz a prognóz PANAP Ašot Grigorian spolu s koprezidentem PANAP, bývalým předsedou vlády Slovenské republiky Jánem Čarnogurským a s bývalým předsedou Národní rady Slovenské republiky Františkem Mikloškem. Téma bylo výbušné. Ázerbajdžán napadl Arménii s použitím vojenské techniky ze Slovenska, která mu byla dodaná s pomocí falešné licence Miroslava Lajčáka. O samotném skandálním prodeji našich zbraní do tohoto vojenského konfliktu jsme ještě v červnu psali tady a je tady odkaz. Tato tisková konference však měla za cíl přinést širší pohled na konflikt, o kterém se člověk na Slovensku vlastně nemá jak dozvědět to důležité, aby pochopil jeho podstatu, protože slovenská média o něm přinášejí jen jalové zprávy typu vypukly boje, jsou tam mrtví a jediným řešením situace je dialog, což je informační vata s minimální informační hodnotou. Podtitulek Zástupná válka v uvozovkách sultána Erdogana proti Rusku. Bohužel vypadá to tak, že tato válka může být i velmi dlouhá. Připomíná to situaci z 90. let, kdy válka trvala 3 roky. Nedej bože, aby se to opakovalo, řekl a Grigorian na úvod. V neděli v
7 hodin ráno místního času začal Ázerbajdžán frontální útok, který jsme my všichni, upřímně řeknu, očekávali. Měli jsme totiž informaci, že turecká armáda nejenže se před měsícem zúčastnila vojenského cvičení s názvem Manévry Nachičeván, v enklávě Nachičeván, což je ázerbajdžánské území ležící odděleně od zbytku země, hraničící s Íránem, Arménií a Tureckem, které bylo 3000 let součástí Arménie, ale v dobách Sovětského svazu bylo přičleněno k Ázerbajdžánu. Ale tam i zůstala, ačkoliv tam nemá co hledat. Čili turecká armáda tam zůstala, ačkoliv tam nemá co hledat. A navíc turecký prezident Recep Tayyip Erdogan před více než měsícem otevřeně řekl, že 500 teroristů ze Sýrie přesouvá do enklávy Nachičeván a na hranici Ázerbajdžánu s Arkachem. Arkach je arménský název Náhorního Karabachu. A úplně otevřeně mluvil o tom, že těmto teroristům platí měsíčně 3,5 tisíce dolarů. Už jsme prvního z nich i zajali, je to Arab. Víme, že jsou mezi nimi nejen Turci a Arabové, ale i Kurdové a další národnosti. Situaci pozorně sleduje Rusko. Před necelým týdnem se prezident Vladimír Putin o této věci zmínil a hovořil o ní s prezidentem Erdoganem a proto jsme si mysleli, že výsledkem bude, že se věci uklidní. Jenže místo toho se stalo, že Ázerbajdžán spustil výjimečně silnou ofenzívu, jaká tu nebyla od roku 1994 a vypadá to tak, že celkem vážně chtějí změnit poměry v regionu. Úplně čerstvá informace je, že turecký ministr obrany prohlásil, že turecká vojska vstoupila na arménské území. Možná opravdu z enklávy Nachičevan zaútočí na Arménii, ale je možné, že je to jen vyhlášení nebo prohlášení v uvozovkách na zkoušku, protože je tu Rusko, pro které je to velmi citlivá záležitost. My si dokonce myslíme, že ze strany Turecka tu nejde ani tak o boj proti Arménii, ale spíš proti Rusku. Turci touží po svém novoosmanském chalífátu a na to potřebují zničit jih Arménie. Nepotřebují zničit celou Arménii, protože pokud získají jižní Arménii a Náhorní Karabach, tak mají otevřenou cestu směrem na Sibiř. Jejich cílem jsou ruské republiky Tatarstán, Baškirsko a také republiky ve Střední Asii, Turkménie, Kyrgyzie. Jejich velmi nadějným spojencem je Kazachstán. No a potom jsou tady čínští Ujguři. Pokud se Turecko do toho vážně pustí, tak se to nemůže skončit jinak než třetí světovou válkou. Od svatého otce v Arménii je i další horká informace, že americký finančník George Soros se obrátil k Evropské unii a loboval za to, aby nikdo v EU nepodporoval arménskou stranu, ale aby se všichni postavili na stranu Turecka. Cílem je dostat Rusy pryč z Jižního Kavkazu. Bělorusko, Navalny, Ukrajina. Toto je součást té hry a každému je to jasné. A samozřejmě nejvíc je jasné Rusům, že pokud by ztratili arménského spojence, znamenalo by to pro ně obrovské geopolitické problémy, uvedl Grigorian. K tomu jenom poznámka, že Turecko na něco takového nemá zdroje, navíc se angažuje všude možně a jak o tom hovoří občas Valerij Pjakin, Turecko jako projektově zkonstruovaný stát nebude mít dlouhého trvání, takže v blízké budoucnosti dojde asi k rozpadu Turecka. Otázkou je, jaké území připadne komu. Část určitě budou kontrolovat Rusové.
do budoucna možná i celé Turecko, jak o tom hovoří Valery Pjakin, vytvoření federálního anatolského okruhu, ale myslím si, že to bude trvat asi delší dobu a otázka je, co by to v současné době Ruské federaci přineslo. Nic, protože Turecko na tom vůbec není dobře z hlediska zdrojů a Rusko by to asi jenom oslabilo, takže spíš vytváření nějakého toho blokového uspořádání, to bych viděla jako ruský vliv nebo formu ruského vlivu, která by tam mohla nastat, ale Turecko rozhodně nemá zdroje na to, aby bojovalo s Ruskou federací, ale dokud to půjde, dokud se nerozpadne nebo dokud to nějakým způsobem nebude znemožněno, tak samozřejmě americké státní elity budou Turecka tak jako kohokoliv jiného zneužívat ke svým cílům a ten cíl tam je jasný, destabilizovat oblast a oslabit tím zase Rusko, vytvořit Rusku problémy. Pokračujeme v článku. Nadpis nebo podtitulek Velká hanba pro Slovensko. Střílelo se ze slovenských zbraní. K slovenskému prodeji zbraní Ázerbajdžánu Grigorian řekl. Ázerbajdžán ostřeloval Stepan Akert, hlavní město Náhorního Karabachu, raketomety Vampír, které koupili na Slovensku. To je pro Slovensko velká hanba. Arméni považují Slovensko spolu s Francií a Řeckem, samozřejmě nepočítaje Rusko, v Evropě za země svých největších přátel. Na Slovensku je celá řada lidí, kteří udělali opravdu hodně pro přátelství Slovenska a Arménie. Jenže ukázalo se, že je tu i někdo, kdo stojí proti Arménii. Bývalý ministr zahraničí Miroslav Lajčák. V Arménii to vnímají jako zradu, že Slovensko dalo takové ničivé zbraně Ázerbajdžánu. Nevědí, že to byl jen tento jeden člověk, který sfalšoval certifikát konečného uživatele. Bohužel velmi špatnou úlohu sehrál v této věci i Izrael. Ty zbraně ze Slovenska se do Ázerbajdžánu dostaly přes Tel Aviv a Izrael měl na tom podvodu velký podíl. A teď dokonce Izrael prodal Ázerbajdžánu nejmodernější drony za 3 miliardy eur. 3 miliony eur stojí jeden kus, jsou to strašné zbraně. Jen samotné ty drony by dokázaly zničit celý Karabach. Arménie má smůlu, že jediná země, která mu opravdu pomáhá celou svou silou, je Rusko. Od jiných přátelských zemí, jako Francie nebo Řecko, není možné očekávat pomoc. Je to proto, že Rusko, když pomáhá nám, pomáhá tím i sobě. Pokud by nebylo Arménie, tak by brzy nebylo ani Ruska, protože by bylo úplně obklíčeno nepřáteli. Pokud by padlo Bělorusko a potom Arménie, to by byl konec, tomu všichni rozumíme, uzavřel Grigorian. Podtitulek Černogurský. Tři důvody, které nás zavazují Arménům pomoct. K situaci se vyjádřil i bývalý předseda vlády Slovenské republiky Ján Černogurský. Arménie zažívá dramatické chvíle a chtěl bych k tomu říci několik připomínek ze slovenského hlediska. Za prvé, v Náhorním Karabachu žijí Arméni, kteří jsou nám kulturně i civilizačně nejbližším národem v prostoru na jih od Kavkazu. Už to je důvod, proč jsme povinni jim pomáhat. Nakolik je to slučitelné s našimi ostatními mezinárodními závazky. Za druhé, Arménie je země, která jako vůbec první na světě přijala v roce 301 křesťanství jako státní náboženství. Toto je další silný moment, který nás spojuje a nejen spojuje, ale i zavazuje poskytovat Arménii pomoc
nakolik je to možné. A třetí konkrétní bod je to, co už zmínil pan Grigorian. Navzdory našim kulturním, civilizačním a morálním závazkům, Slovensko v tomto případě jednalo proti Arménii tím, že v roce 2018 dopustilo, že slovenské zbraně byly prodány Ázerbajdžánu, formálně přes Izrael, kde se však zdrželi jen několik hodin a bez toho, aby byly vyloženy z letadla, pokračovali do Ázerbajdžánu. Jako právník řeknu, že nebyl problém kupní smlouvu napsat tak, aby tam byl závazek Izraele, že ty zbraně nepůjdou dál a hlavně ne do problémových zemí, mezi které patří i Ázerbajdžán. Slovensko to neudělalo, kupní smlouvu patřičně nezabezpečilo. Samozřejmě neumím říct, zda to byl úmysl nebo se to stalo z nedbalosti, ale faktem je, že ty zbraně se dnes používají proti Arménii a Náhornímu Karabachu. To je stejné, vážení přátelé, jako kdyby se používali přímo proti Rusku, protože je pravda, že tam to směřuje v první řadě. Toto je velký prohřešek ze strany Slovenska, jakých jsme bohužel v minulosti urobili už několik. Jedním z nich bylo povolení přeletu letadel USA a NATO nad našem území při bombardování Jugoslávie. Druhým byla zrada Rumunska, když jsme ještě v Mečiarové, v éře Mečiara, porušili slib Rumunsku a podepsali jsme pakt s Maďarskem. I v tomto případě prodeje zbraní do Ázerbajdžánu jsme se zpronevěřili našim závazkům vůči arménskému národu. Tento konflikt má i geopolitická rizika a měl by při určitém vyústění i vážné důsledky. Velmi by utrpěla bezpečnost Ruska a jak známe bezpečnostní doktrínu Ruska, to by oni nedopustili a to by vedlo ke konfliktu, který by měl dalekosáhlé, doslova globální důsledky. Z toho důvodu je současný konflikt na Jižním Kavkazu velmi vážný a je třeba mu věnovat pozornost. A když jsme se v roce 2018, jak jsem zmínil, zpronevěřili vůči našim kulturním, civilizačním a morálním závazkům, tak bychom se měli pokusit to alespoň částečně napravit tím, že budeme pevněji stát na straně arménského národa, zdůraznil Černogurský. Podtitulek: Kulturní genocida křesťanů. František Mikloško byl dvakrát v Náhorním Karabachu a nejen na obyčejné návštěvě, ale byl tam za slovenský parlament pozorovatelem parlamentních voleb. A proto má, podobně jako Ján Černogurský, v Arménii velmi dobré jméno, uvedl Grigorian vystoupení bývalého předsedy Národní rady Františka Mikloška. Mikloško v úvodu řekl, v neděli dopoledne vydal Ázerbajdžán zprávu, že Arméni z Náhorního Karabachu začali ostřelovat Ázerbajdžán. Představme si, že 150-tisícový Náhorní Karabach jde vyvolat válku s 10-milionovým Ázerbajdžánem. To je logika, jakou jsme poslouchali za dob komunismu, ale od které jsme si za 30 let demokratického života odvykli. Takováto logika může vzniknout jen v zemi, kde neexistuje demokracie. Zase si musí rýpnout nikoli do komunismu, ten nikde na světě nebyl, ale do socialismu. Opravdu, tito lídři, nikdo z nich není důvěryhodný. Jako já chápu, že nemohou úplně všechno říkat na plná ústa, tak jak to je, ale některé věci by si fakt mohly odpustit. A pokud si je neodpouštějí a tváří se, že nevidí rozdíly, že tomu nerozumějí, nebo pokud dokonce jsou o tom přesvědčeni, že ten socialistický režim byl stejně zločinný, jako nebo dokonce ještě více, než je tento, no tak potom není vůbec o čem se bavit, co se týká těchto lidí a o tom, jestli jim důvěřovat nebo ne. To mě skutečně zlobí, tyhle ty věci. Protože to
evokuje buď obrovskou nekompetentnost, anebo prostě to, že ti lidé nepracují pro zájmy svých národů. Pokračujeme v textu. Tak, co to tady říkal? Už bylo řečeno, že Arménie jako první země světa přijala křesťanství a Náhorní Karabach je důležitou částí tohoto historického dědictví. Nachází se tam křesťanský kostel z prvního století. Do Náhorního Karabachu přišel apoštol Bartoloměj, který tam křesťanství přinesl. I proto je arménská apoštolská církev autokefální církví, protože za jejím původem stojí přímo apoštol a její kořeny sahají do Kristových dob. A o co jde v Náhorním Karabachu, je tu velmi názorný příklad. V enklávě Nachičevan, která patří dnes Ázerbajdžánu, ale historicky je arménským územím, byl prastarý arménský hřbitov Julfa se 4000 originálními náhrobními kameny. V roce 2005 přišla ázerbajdžánská armáda a vojáci všech 4000 náhrobních kamenů, všechny ty 4000 náhrobních kamenů zdemolovali, naložili na vlak, odvezli a na tomto prastarém místě arménského křesťanství vybudovali vojenskou střelnici, takže tam nezůstalo ani stopy po tom, co tam kdysi bylo. Náhorní Karabach stojí tváří v tvář vůči takovéto budoucnosti, pokud by se ho zmocnila země, která nemá s křesťanstvím nic společného. Proto si dovolím říci, že v Náhorním Karabachu probíhá boj o kulturu a křesťanské náboženství v Evropě. Náhorní Karabach je dnes nejslabším ohniskem v křesťanském prostoru a pokud Evropa pustí tento prasymbol křesťanství, který je možné porovnávat možná jen s Římem nebo Jeruzalémem, potom se nebudeme moct divit, pokud to bude jen začátek mnohem většího pustošení. Proto v této chvíli vyjadřujeme solidaritu Náhornímu Karabachu a Arménii a věříme, že tento konflikt se nějakým způsobem urovná, ačkoliv už dnes jsou tam desítky úplně zbytečně mrtvých pro nějaké panosmanské plány některých politiků, kteří si myslí, že v této chvíli přichází jejich doba, shrnul Mikloško. A ještě novinářské otázky. Hlavní zprávy. Jaký byl ten ázerbajdžánský útok? Grigorian. Poprvé po 25 letech to byl i raketový útok. Zúčastnilo se ho i těžké dělostřelectvo, i obrovské množství dronů a množství vojáků podél celé hranice Náhorního Karabachu. Hlavní zprávy. Proč Ázerbajdžán zaútočil jen na Náhorní Karabach a ne na ostatní části Arménie? Grigorian. Na to je velmi jednoduchá odpověď. Náhorní Karabach je oficiálně neuznaný státní útvar, tedy na něj se na rozdíl od Arménie nevztahuje smlouva o kolektivní obraně. Naše obdoba NATO, Organizace smlouvy o kolektivní bezpečnosti. Pokud by Ázerbajdžán napadl Arménii, v tom momentu by s ním musela mít co dočinění ODKB, kde je největším hráčem Rusko. Rusko má v Arménii velkou vojenskou základnu ve městě Gyumri a v té chvíli by mělo právo zasáhnout a jistě by to i udělalo a ázerbajdžánský útok by zničilo. Podobně je to i v případě tureckých prohlášení o tom, že zaútočí na Arménii. V té chvíli by mělo Rusko volné ruce k zásahu a ten by byl velmi silný. V Arménii je nejméně 6 kusů systémů S-400, pokud vím, rakety Iskander
a další zbraně. Pokud by Erdogan zaútočil na Arménii, tak to už by byl otevřený útok proti ODKB a tedy i proti Rusku. Hlavní zprávy. Proč se ten útok děje právě teď? Cítí se Erdogan právě teď z nějakého důvodu dost silný, aby si troufl to spustit? Grigorian. Je to přesně naopak. Teď to chce zkusit, neboť ztrácí zem pod nohama. Všechno se mu rozpadá. Za 2 roky budou volby a v nich nemá šanci. Slíbil lidem neoosmanský chalífát, ale nezaznamenal v tomto směru žádný úspěch. Snažil se tlačit na Řecko, ale neúspěšně. Takže jedinou možnost teď vidí v tom, že s Ázerbajdžánem vyhraje válku nad Arménií. Ale je tam pro něj já tam pro něj šanci nevidím. Podle mě to bude jeho 100% prohra. Postavit se otevřeně proti Rusku, tam vyhrát nemůže. A to je konec tohoto velice zajímavého článku, který nám přinesly hlavní zprávy dnešní a jehož autorem je Ivan Lehocký. Vážení přátelé, dneska mě nějak pořád honí čas, takže na ty dobré zprávy se málem opět nedostalo, ale ještě je sem vmáčknu. Dnes pan Kechlibar napsal krátký článek o zatýkání mezi pracovníky neziskovek v Řecku. Podle řecké policie spolupracovali zadržení pracovníci neziskových organizací s pašeráky lidí. Na ostrově Lesbos, proslulém v poslední době svojí napjatou běženeckou situací, zatkla řecká policie 35 pracovníků neziskovek, z toho 33 Evropanů. Jsou podezřelí z aktivní spolupráce s pašeráky lidí nejméně při 32 příležitostech, napsal to řecký deník Proto téma ve svém anglickém vydání. Tiskové sdělení řecké policie k věci se nachází na jejich stránkách. Je v řečtině, ale běžný Google překladač z něj udělá čitelnou angličtinu. Zadržení pracovníci neziskovek měli komunikovat s pašeráky lidí, poskytovat jim důležité informace k plavbám a mařit práci řecké pobřežní stráže. Podle Proto témy policie nyní zkoumá jejich finanční toky. V německém tisku zatím zprávu o zatýkání přinesla stanice NTV, která na svém internetovém portálu říká, že dotyční pracovali pro celkem 4 různé nejmenované neziskovky a měli dostat do Evropy cirka 3000 lidí. O události píše také americký portál MSN. Malá videovzpomínka. Na tomto v uvozovkách uvítání politika AFD v Minstru se hodně křičí záchrana na moři není žádný zločin. A tady je to video, můžete se na to podívat na stránkách Mariana Kechlibara. Toto heslo je v Německu mezi zastánci neziskovek typu Sea-Watch v celku rozšířené. A v skutku je to pravda, vytáhnout někoho z moře je naprosto legálním činem. Jenže pak jsou tam i nějaké ty úkony předtím a potom, o kterých už se v tom hesle raději nemluví. Jsem zvědav na detaily, které u řeckého soudu zaznějí. Poslední myšlenka na závěr. Kdyby azylově migrační plán Ursuly von der Leyen věnoval daleko více prostoru a energie boji proti pašerákům lidí, proč vlastně nebrat tuhle mafii stejně vážně jako tu, která pašuje drogy? Dost možná by byl pro zbytek Evropy lépe stravitelný, jenže to by asi zase nebyl stravitelný v Německu, které je v tomto směru společensky jinde než Vyšegrádská čtyřka. Schválně si počkejme na podrobnosti případu, ale osobně bych tipoval, že Němců bude mezi zadrženými hodně. Třeba polovina? Ptá se.
v závěru článku pan Marián Kechlibar. Každopádně je skvělé, že k něčemu takovému dochází. No a na úplný závěr si ještě poslechněte, co řekl náš pan prezident, nebo co odpověděl na otázku, jestli by se nechal očkovat. Zpráva je ze serveru msn.com a je s podivem, že jí nepřinesl žádný jiný web. Miloš Zeman o vakcíně proti covidu. Nechá se očkovat? V neděli zatím v Česku nikdy nepřibylo tolik nově potvrzených případů onemocnění a tak dále. Primula, to všecko víme. A teď ta otázka. V nedělním rozhovoru na Frekvenci 1 se Miloše Zemana zeptali, jestli by se nechal očkovat případnou vakcínou, které vzhlížejí vědci po celém světě a doufají, že výhledově povede ke konci probíhající pandemie. A teď Miloš Zeman. Já to zvážil, víte, já jsem strašný zbabělec a já se nerad nechávám píchat dokonce i do prstu, natož do ruky a do žíly, i když teď s tou zlomenou rukou jsem to bohužel musel absolvovat, řekl současný nájemník Pražského hradu. Prezident si prý vše promyslí, až přijde čas. Zatím ty klinické testy ještě nebyly dokončeny a řešte problém, když mu čelíte, dodal Zeman. Tak vážení přátelé, to je úchvatné. Je nutné pana prezidenta za odpověď pochválit a navíc se tomu člověk musí i zasmát, protože to nemá obdoby. Víte, já jsem zbabělec, já se strašně bojím injekcí, dokonce ani píchnout do prstu se nenechám rád. To se mi moc líbilo, tak doufám, že to náladu zvedlo i vám. Chtěla jsem dnes přečíst něco a vzpomenout na mnichovskou zradu, ale tomu už nám čas nezbývá, protože za chviličku nás čeká druhý díl pořadu o svatém Václavovi a Boleslavu I. od našeho kolegy Vladimíra Kapala, takže na tu mnichovskou zradu se podíváme asi zítra večer, ale jsem ráda, že si někteří vzpomněli, například pan Kobza z SPD a nebyl sám, a také Robert Fico si vzpomněl a komentoval tuto traumatickou a opravdu neblahou událost, velice neblahou pro oba naše národy, jak pro český, tak pro slovenský. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a po písničce se můžete těšit na druhou část pořadu Vladimíra Kapala o svatém Václavovi a Boleslavovi I. A v závěru večera samozřejmě nebudete ochuzeni o další pokračování tajemného ostrova.